začátek. Samozřejmě jsem tady zatím sám a to na studio nestačí, jak se a přijímám všechny věkové kategorie od 10 až 12 let až do 15. Až do 15 let, no a vy mi můžete klidně napsat do komentářů, co bych mohl natáčet a jestli budou nějaký zajímci, tak mohli. A informačka, kterou jsem si nepředal dopředu. Jako pozadí je Urban Terror. Taková neznámá hra, vlastně někteří znáte, ale to prostě taková hra, 2 týmy proti sobě. Znáte to, deathmatch. Od nový mapy. Ta mapa je docela taková blbá, ale co nadělám. Takže jsem se točil z toho. Možná to bude polovina trošku gameplay, ale to si se dělejte. No a další věc, kterou bych chtěl říct, je, že se bude točit ohledně Minecraftu a her. Mám ještě nějaké přidělení dopředu, ale to vám říkat nebudu, se překvapit. Prostě nabírám takže tak. Až budu mít tolik zájemců přijatých a jako lidi, nechovejte se, a samozřejmě, že to nemají být takový. Ale ne, že bych dělal něco proti cigánům třeba. Nejsem rasista, chovaj se to divně. No, o tom bych moc nediskutoval. A jestli málo mluvím, tak se nám omlouvám, ale dát kill s tím ještě, aby do toho mluvil, to je docela obtížné. Ale vyšpala jsem se tak na 3 killy a jsem skoro docela na dobrém místě. Moc ne na hop. To se sice nedalo, ale to. Takže prostě bude taky ještě fakeů podle toho, jak se budete ptát. Já už mám docela velký lagy, takže čau.